Hej lidičkové, vítejte v dalším ludologickém videu, to minulé, kde jsem položil otázku, jak poznáte, že jsou vlastně hry dobré? To se mělo dobře a dneska musím provést službičku, která mě až děsí, protože jsem to vlastně ani jednou v separátním videu neudělal za 13 let existence toho, co tady dělám. Dneska, drazí přátelé, se podíváme na nezávislou herní scénu, zejména na modéry. A nepti, co vezmou hotovou hru, hotový program a upraví si ho dle vlastní potřeby. Samozřejmě dáme si zde nějaký historický kontext a tvůrčí kontext. Modování nebo modifikace není věc, která by byla spojená jenom s herním průmyslem. Každý si moc dobře umí představit, co je to modování zbraní, modování aut, nebo ty šikovnější z vás, i modování elektronických obvodů. Princip je však ve všech případech úplně stejný. Vzít něco hotového a upravit si to za účelem upravené zábavy, ano, to slovo budu používat častokrát, nebo za kompletní změnou účelu původního zboží, produktu a tak dále. Nebo chcete třeba zvýšit výkon něčeho, ano, modujeme i hry, ale modujeme i PC. A auta, tam se zvyšuje výkon nebo upravuje estetika, zvuk a tak dále a tak dále, no. Takže si naprosto rozumí, co modování, modifikace jsou. A nyní historie. Nobody. History Channel at 3 AM. Kdo udělal první mod? Kde se vzal první mod do nejstarší hry, která byla kdy modována? Drazí přátelé, nebudeme v 90, ale v 80 letech hledat první opravdový mod. Málo lidí o něm ví, protože tu hru jste pravděpodobně nehráli. A bude to Wolfenstein, ale ne ten od id Software, ale Castle Wolfenstein. A nebudete věřit tomu, o čem první mod byl. Ta původní hra, velice jednoduchá, nebyla příliš zábavná. A tak si někdo řekl, že by bylo fajn namodovat tuhletu špionážní druhoválečnou hru na šmouly. Ne, to si nedělám, prdel. Castle Smurfenstein z toho vznikl. A toto, přátelé, je oficiálně uznávaný ve všech ludologických oborech první herní mod. Autor sám sebe sparodizoval na Silase S. Smurfa, což je samozřejmě říčka na jméno Silase S. Warner, který původní Wolfenstein udělal. A ten mod vyšel v roce 1983, 2 roky po výjití Wolfensteinu. Skutečná jména za tímto modem jsou Andrew Johnson, Preston Nevins a jako asistent Rob Romanchuk. Mohli jste si to zahrát na Apple a Commodore 64. A pokud jste dostatečně šikovní v emulaci, Smurfenstein si můžete stáhnout a zahrát i dnes, více jak 40 let po jeho uveřejnění. Každopádně musíme skočit o 10 let dopředu, kde už modifikování bylo přístupné trošičku otevřeněji, díky systému shareware her. A byla tady jistá parta, protože všichni vývojáři, co nepracovali pod Applem, byli indie vývojáři, nezávislí vývojáři. Tak to platí po bandu 9 autistů, kteří si říkali id Software a jejich první shareverová hra Wolfenstein 3D a následující Doom. John Carmack byl v tomto genius. Řekl, že když jeho datové soubory, VADy, budou dostatečně modifikovatelné a snadno editovatelné, prokáže to nesmrtelnost jeho hry. A vzhledem k tomu, že v roce 2023 Doom oslavil 30. narozeniny, udělal jsem na to jisté lore video, možná jste ho viděli. A stále dodnes hraju GZ Doom Source Porty na originální Doom. Myslím, že měl sakra pravdu. Udělal nesmrtelnou hru. A právě na Dooma a dokonce na Wolfensteina začaly vznikat první mody. Dokonce takové, že americká armáda a militarie obecně zkoušeli na tomto prvním VAD engineu stavět jakési protovojenské simulátory. Mělo to námořní pěchotu původně na Doom engineu učit čistit baráky, základy CQBčka, jak loupat rohy, jak vstupovat do budovy, což tam samozřejmě jde udělat i dnes ve velmi simplistickém pohledu, jo, nehrajeme Ready or Not. A tak se otevřela tato jáma pekel, jak by mohl Dan Lávra říct. 90. zažívali obrovský vzkvět herního průmyslu. Začínali tvořit se první korporace, ale první indie firmy jako Epic Mega Games, id Software, Ion Storm a tak dále, vypouštili svoje tituly.
Doom, Quake, Unreal, Daikatana, Deus Ex. A každá z těchto her se dočkala svých modifikací. Quake samozřejmě dal zrod nejznámějšímu módu, ze kterého se stala eventuálně, a to je taktéž velice zajímavý, separátní nezávislá hra Team Fortress. Myslím, že jste o ní taky slyšeli. Ta je zajímavá ještě tím, že začínala na Quakeu, pak byla na Half-Life 1 a pak na Source Engineu, čili v úvozovkách Half-Life 2. To taktéž mnoho modů nedokáže říct, že začínalo na různých hrách. Já jsem se paradoxně s modováním nesetkal, nejdříve v Doomu nebo Duke Nukemu nebo Quakeu, ale, drazí přátelé, ve StarCraftu 1998, ještě předtím, než byl Brood War. Vznikaly do něj opravdu fascinující mody, některé prostě jenom modifikovaly populaci, protože byli tady někteří hráči, kterým 200 prostě nestačily. Ale, věřte nebo ne, první velký mod, totální konverze, co jsem do StarCraftu viděl a nainstaloval a žasnul jsem, jak se to dokáže všechno předělat, bylo Gundam Chronicles. Ano, drazí přátelé, Turfult si na konci 90. nainstaloval Gundam mod do StarCraftu. A od té doby jsem věděl, že každou hru budu modifikovat, co mi hrdlo stačí. Vyšel nám pak Quake 3 a Unreal Tournament 1. 1999. Tam už to bylo naprosto jasné, protože Quake Engine od id Softwareu se zrodil k modifikaci a stejně tak Unreal 1 Engine. Multiplayer už nikdy nebyl stejný. Každá mimochodem herní kavárna, do které jsem jako prděla docházel, měla jisté drobné mody, třeba vyhlašovače skóre na hlavním monitoru a tak. Velice šikovné pro ty lidi, co to dávali dohromady. Pak ale pro mě přišla ona revoluce v modování. Ještě větší otevřená huba než StarCraft a Brood War potom. V roce 2001 přišla hra, která se vlastně ve své moderní verzi hraje doteď. Operace Flashpoint. A tam mody získaly nové jméno. Addony. Jasně, mohl bych říct, že předtím jsem hrál Need for Speed 3 a Need for Speed 4, do kterých jsme si separátně teda stahovali. No dobře, já jsem prosil tátu v práci, protože doma jsme internet měli až v roce 2004, stejně tak ve Flashpointu, aby mi mody přes odkazy stahoval v práci, protože jsme neměli ani dial-up modem. Takové byly časy. Ale operace Flashpoint, tam jsem si psal jednotlivý seznamy, kde ve škole, na internetu, jsem si zapisoval odkazy, ty jsem dal tátovi a on v práci mi stáhnul a pak někdy na disketách, někdy na přepisovatelným CDčku, jako na RVčku, jak se říkalo, přinášel addonové soubory, který jsem pluginoval do operace Flashpoint. Ať už šlo o v patchi přidaný Apache oficiální od Bohemky tenkrát, nebo nový vozidla, tanky, Black Hawk Down mod vznikal, už nebylo cesty zpět. A to jsem tady vlastně nakousnul další věc, o který se pobavím. Kategorie modů. Zmínil jsem nějaký addon, zmínil jsem kompletní předělávku. Tenhle ten termín, který znáte moc dobře, se nazývá oficiálně totální konverze. Možná nějakou totální konverzi hrajete právě teď. Ten Gundam Chronicles byla totální konverze do StarCraftu. Co znamená, že celá hra se předělá od základu a přenese se do jiného světa. Tohle bylo v případě japonského Gundamu. Do první operace Flashpoint, drazí přátelé, jsme měli totální konverzi hvězdný pěchoty se šíleně špatně animovanýma broukama a zabugovanýma skriptama. Aha, zabugovanýma. A hry pokračovaly nadále. Vycházely Battlefieldy a do nich totální konverze. Pamatujete si do 1942 Battlefieldu Desert Combat? Což byl vlastně první Battlefield v moderním scénáře ještě předtím, než DICE udělali Battlefield 2? To bylo dřív, než udělali Vietnam, to bylo poprvé, co v Battlefieldu byly vrtulníky. Modování v prvním desetiletí 21. století bylo nesrovnatelně větší, než 10 let předtím. Taktéž nám přineslo ty nejmodifikovanější enginey v historii gamingu. Source a Unreal 3 a postupně, že jo, potom 4 a současná 5. A indie scéna od té doby měla nejdostupnější prostředky vytvářet vlastní hry nebo modifikovat stávající. id Software a Epic už se staly korporacemi. Už to nebyla jenom parta nadšenců, co dělala hry bokem. To samé se stalo v 3D Realms, který eventuálně umřeli kvůli Duke Nukem Foreveru. Dneska se snaží vzkřísit a sakra moc jim to nejde.
hlavně jejich projektama Slipgate Ironworks. Málo zmiňovaný svět modů je ten, který opravuje hry k funkci. Co se tím snažím říct? Občas nám vyjde kousek softwaru, řekněme třeba konzolový port, který je úplně nehratelný. Nefunguje pořádně klávesnice ani myš. Hra sotva přejde přes loading screen a pak crashne. Ano, mý drazí přátelé, taky jste spolu se mnou zažili Dark Souls Prepare to Die Edition, když vyšel na PC? Negativní hodnocení na Steamu, nehratelné, nespustitelné. A pak přišel modér, Durante, budiž sláva jeho jménu. Udělal Dark Souls Fix a Dark Souls Mouse Fix. A to byl první čas, kdy jsem Dark Souls 1 úspěšně dohrál. Protože fungovala skvěle. Udělal krásný config soubory a otevřel vrátka PC modování Dark Souls 1. V podobném případě jsou taktéž mody, které se snaží udělat naprosto otřesné hry, alespoň trochu strpitelnými. Pamatujete si Templarův mod do Aliens Colonial Marines? Ta hra, když vyšla, tak byla jedna z nejhorších her toho daného roku, možná nejhorší hra toho daného roku. V podstatě každý člověk, co ji hrál, nesnášel ten příběh, nesnášel hratelnost a viděl, jak extrémně zabugovaný to je a že AIčko vůbec nefunguje. No a pak přišel Templar a řekl si, sakra, to je škoda, mám rád Aliens univerzum. Tak to dáme dokupy. A jeho verze dělá z Aliens Colonial Marines strpitelnou záležitost. Samozřejmě má spoustu zakořeněných problémů, ale jemu se podařilo většinu z nich odstranit. A to si zasluhuje respekt nás všech. Modéři nejenom, že dělají hry lepší, ale občas je dělají hratelné, když nejsou. Taktéž nesmí být v žádném případě opomenuti restaurátoři, ti, kdož vezmou starou hru a zremástrují ji, aby se vám pohodlně hrála na moderních strojích. Automaticky upřete své zraky na CNCnet, kteří ručně zremástrovali původní Command & Conquer sérii, včetně Duny 2000. Tímto nemyslím oficiální skvělý remaster původních dvou Command & Conquerů, ale celé palety tak, jak vypadaly původně v rámci CNCnetu s extra funkcemi UIčka. A nebo, drazí přátelé, což takhle dáci Daggerfall Unity. U skalních fandů rozhodně nejlepší Elder Scrolls hra, která dosud vyšla, stále nepřekonaná, nejvíce RPGčko, Daggerfall s největším světem, co kdy v Elder Scrolls byl. Pohodlně hratelný, na moderních kompech. Silně doporučuji mimochodem, Daggerfall Unity je unikátní zážitek a pokud jste jako já, že máte hrozně rádi 2D sprity jako postavovou grafiku a hranaté prostředí, dodávám to stejné zážitky, jako když jste hráli tenkrát Might and Magicy. S tím, že samozřejmě tady hrajete jenom jednu postavu, svůj charakter. Restaurátoři jsou vždycky věrní hráči, většinou ty starší, který pamatují ty dobré časy, a mají dostatek programovacího a grafického talentu, aby tyhle ty staré superhry přitáhly zpátky. V skutku z některých modérů se stanou i skutečné firmy, které pak dělají oficiální hry. Vzpomeňme si na totální konverzi do Battlefieldu 2 Project Reality, která se eventuálně vyvinula v Squad, který spousta z vás určitě dnes hraje, nebo nenápadní modéři do Half-Lifeu, kteří spustili svoje vlastní studio a mají za sebou Insurgency a Insurgency Sandstorm. Takže ano, rozhodně. V moderství může čekat perspektivní kariéra v herním designu. Přece Ivan Buchta byl původně modér do operace Flashpoint, Bohemka si toho všimla a už mnoho let je jejich zaměstnancem. Takže co vlastně používají modéři, aby se do té hry dostali? Přece jenom takřka žádná hra není open source a nenabízí vám ty stejný nářadí, jako její vývojáři, když ji tvořili. Inu, pokud jsou vývojáři střídmí vůči modingu a chtějí, aby hráči tvořili, dostáváte na to speciální nástroje. Toolkity nebo construction kity, nebo se tomu obecně prostě říká mod tools. Často se jedná o programové vybavení, které je zlomkem toho, co samozřejmě programátoři používali ke tvoření hry, ale máte možnost právě skrze tohleto vybavení vkládat do hry nové modely, pravidla, modifikátory, myšleno jako tweaky, neboli posuvníky statistik, nové mapy a všechno, co si spojujete s jednoduššími módy a podle toho, jak štědří vývojáři jsou, z toho může vzniknout i právě ona totální konverze. Doom samozřejmě je otevřený naprosto úplně, takže může vzniknout i hra, která tu hru předělá tak moc,
že kdybych vám neřekl, že to je důmod, tak to nepoznáte. Jeden z vlastně nečekaných úspěchů v modování byl map editor pro Warcraft 3. A yes, map editor pro Warcraft 3. Původně jste si v něm měli jenom dělat mapy do multiplayeru této hry, která je samozřejmě všem dobře známá díky u nás zejména českému dabingu. Ale obsahovala, stejně jako StarCraft mimochodem, i malou skriptovací suitu, která umožnila vzniku takový nenápadný hře, kterou znáte jako, víte, Defense of the Ancients. Byl to jenom mod do Warcraftu 3 a šup a je to nezávislá hra. A samozřejmě League of Legends taktéž vychází z Warcraftu 3. Takže jo, mody můžou způsobit, že vznikne úplně nový herní žánr. Ano, jak vznikl Battle Royale, to nebylo z hlavy nějaké korporace, ne. To byl původně mod do Army, přátelé, do Army 2. A víte, co je třeba nejvtipnější? Hry, co původně navrací koncept do zpětného zasazení. Co jsem to sakra teďka řekl za větu? Víte, že StarCraft měla být původně Warhammer 40k hra? Já to vím, Blizzard ovšem tenkrát nedostal licenci. Ovšem někdo může udělat, a myslím si, že i udělal, Warhammer mod do StarCraft 1, nebo do 2 dokonce. Kruh se uzavírá. Víte, co původně měl být Homeworld? Víte, ta space strategie? Ano, to měla být původně oficiální Battlestar Galactica mod. Hádejte, jaký mod existuje do Homeworld 2 a snad i do 1. Ano, Battlestar Galactica, přesně tak. Pravda, měl být původně podle toho 1970 seriálu, ne podle nový Galaktiky, ale kruh se přesto uzavřel. Homeworld totiž, pro ty z vás, co jste sledovali seriál Battlestar Galactica, vám přišel v příběhu hrozně povědomý Battlestar Galactice. A je to přesně tak. Nedostali borci ze Sierry licenci a museli vymyslet úplně nový příběh k jejich Battlestar Galactica hře. A nakonec se to povedlo tak moc, že udělali svoji Battlestar Galactica Dunu. A to je cool. Samozřejmě, nemůže to všechno být jenom pozitivní. Mainstream si modifikací všimnul. A určitě vy jste si všimli, že spousta herních společností, Bethesda, Bohemka, už dneska spoléhají na modovací komunitu a Tailworld, tvůrci Mountain Bladeu, taktéž, spoléhají, že ty hry po nich prostě dodělají. Je populární propagovat modifikovatelnost her a vypustit neúplný produkt. A my jsme to zažili několikrát. Arma 3, Mountain Blade Bannerlord, do jisté míry i Arma 2, která naštěstí se doškala Arrowheadu, který byl skvělej. A v podstatě každá hra od Bethesdy po Morrowindu byla dodělej si sám. Možná to je taky tím, že všechny od dob Morrowindu používají ten samý engine. Starfield ovšem je kapitola sama o sobě, protože ta hra je tak špatně optimalizovaná a tak špatně zachází s tím enginem, že se většina moderů dokonce vybodla na kompletní předělání hry, což by vlastně teoreticky bylo možné, ale ta hra je tak špatná, že řekli, ne, fuck it, jdu dělat něco jiného. Takže pozor, je krásný být přátelský vůči modům ve vlastní hře, ale zase nemůžete po moderách chtít, aby za vás dodělali veškerou práci. Fojky! To je mimochodem ten největší strach, co mám z blížící se Army 4. Nejzajímavější samozřejmě kapitola je toho, že modeři odjakživa veškerou tuto práci dělají buď úplně zadarmo, nebo s možností dobrovolných dotací. Vlastně všechny mody, co jsem tady zmínil, dokud se nestaly oficiálními hrami jako Team Fortress, byla prostě jenom víkendová činnost pár nadšenců, který ukázali světu, že na to mají. A dodnes na světových stránkách ModDB, kterou preferuju, nebo Nexus Mod, která je GI, máte možnost podporovat tvůrčí skupiny. Další stinnou stránkou modování je samozřejmě mentální, jak bych to řekl, autismus a degenerace některých moderů. Ano, neexistují jenom mody, které dělají cool vesmírnou střílečku z Dooma na druhou. Ano, diddlerský mody, degenerace, hedonismy jsou taktéž dostupné. Mody jsou často i politicky motivované. Nexus mod nemá problém za to banovat mimochodem. Zejména když odstraňujete z her jistou duhovou ideologii. Kdo z vás mimochodem byl taktéž členem GZ Doom Fora, protože je celoživotní důmař a hrozně rád sledoval modifikací, než zjistil, že GZ Doom Forum je plné bezpohlavních degenerátů a má velmi vysoké procento sebevražd? Já. Protože ruku na srdce.
Pokud věnujete tisíce hodin práci, ze které nic nemáte, zanechá to jisté následky, pokud tam už predispozice nebyly předem. A jestli jste byli na těch GZ Doom forech, tak víte přesně, o čem mluvím. Já to nebudu rozebírat dále. Jeden příklad, Blade of Agony. Nebylo to pěkné místo na internetu. Problém je, že mezi modery platí hodně socialistické až komunistické myšlení, že všechno by mělo být zadarmo. Já se naštěstí takovým lidem vyhejbám. Jenom buďte varováni, kdybyste jako já, anebo třeba Yuri, od nás, Starku, vstoupili do těchto modovacích komunit, může se velmi často stát, že narazíte na eunuchy, nebinárka a tak podobně. Dávejte si pozor, velice rádi vás strhnou do circle jerku nelidského chování. Ale rozhodně nechci tohleto video ukončit na negativní vlně. Budoucnost moderství je totiž ještě zajímavější než vždy předtím, protože nám vznikají virtuálně realistické mody do VRka. Indie scéna, krom toho, že vyrábí jednu banger hru za druhou, zejména dvě Ačková studia, jako borci z Arrowheadu, co nám dříve přinesli Magicu, a nyní Helldivers, který samozřejmě je to live service hra, tak nejde modovat, tak Periscope Games, Offworld Industries, původní modeři, mají svoje vlastní firmy. Klasický Doom na různých sourceportech bude mít další rozrůstající katalog modů. Bannerlordy, Paradox hry jako Stellaris, Hearts of Iron budou mít další a další balíčky, co opravují opět nedodělanou práci svých tvůrců. A čím rychlejší internet, čím lepší nářadí, tím zajímavější to bude. Obrovská poklona patří všem talentovaným programátorům, modérům, mapmakerům, texturářům, grafikům, sound designerům, mimochodem a dabérům, co riskovali svoje denní práce, aby ukázali světu, že umějí upravit, vylepšit, přidat hodnotu do her, který hrajeme desítky let, anebo jsou noví a zaslouží si nějaký nový content. Borci, tohle video je pro vás. Indie scéna a moderská scéna, což je do jisté míry jedno a to samé. Jste kanci. A doufám, že budete kanci na věky věků. Protože když se podívám na svoji plochu, všechno, co momentálně hraju, má na sobě packu a zlaté ručičky nezávislé tvorby. A to je všechno, co bych tomu řekl. Takže nezapomeňte. Kupte si moje nože na skandinov.eu se slevovým kódem TartarusCast. Kupte si moje hadry, které jsou taktéž indie tvorba. A máme tam nejnovější kolekci Elgato Eternal k mému eposu věčnému, k Doom loreu po 30 letech existence. A všechno ostatní, Steel Range kolekce, Classic Raging Phoenix kolekce, všechno tam máme. A samozřejmě dojděte na forendors.cz/TartarusCast, kde můžete měsíčně podporovat tuhle tvorbu, abych tohleto mohl tvořit. Opět nezávisle, podobně jako modeři, protože tohle taky stojí tisíce a tisíce hodin mého času ročně. Uvidíme se u další produkce. Šalom, nyní ze slávy těch, co pravidelně přispívají na Piky, neboli Forendors, a doufám, že už umírajícím Patreonu. Šalom a bye.